Takže čau lidi, já vás tady vítám dalšího unboxingu. Máme tady zase unboxing na Hot Wheels, tentokrát je to jenom jedno auto, ale bude to stát za to. Dneska jste si určitě všimli názvu videa, a to je, že budeme dělat tento unboxing v dílně. Takže tady máme dílnu, máme tady příslušné věci, co budeme potřebovat, ano. Máme kladívko, páčidlo, že ano, samozřejmě, nutná věc. Tady ještě větší kladívko, kdyby náhodou nepostačilo to menší, tady nějaké ty štípačky a samozřejmě klasický lametý nožík nesmí chybět. Potom je tam nakonec ještě připravené překvápko, ale já už bych to teda nezdržoval a chtěl bych to odevřít. Vezmeme tady tento hezký nožík, podíváme se, kolik moc toho musíme udělat, by se to otevřelo. Ona tady toto krabice už bylo od začátku taková salátová, takže to je ono. Už se do prdele závody, ty vole. No to je jedno. Takže máme tady legendární unboxing, no. Přesně ono. Musím trochu pomoct ven. On tady ani štofy neví, co je v tomto balíčku. Tak možná taky ještě trochu pokreslíme. Ani štofy neví, co je v tomto balíčku, vím to jenom já. Takže samotné auto už máme venku. No, si můžete všimnout, taky křehké, no. Takže máme tady samotné auto. A dnešní předmět unboxingu je, prosím, pěkně McLaren F1 GTR. Ovšem, taky trošku speciálně to premium. A to Golf, ano, že to tam bude vidět. Ten obal je trošku posraný, což mě velice mrzí, takže možná od borca, který to posílal, tak možná nějaká ta korunka dojde zpátky. Uvidíme. Toto jsme si nedomluvili. Tady prosím ty detaily, ano. No. Takže dámy a pánové, Hot Wheels Premium, McLaren F1 GTR, ano. S velikou lítostí vám oznamuji, že tady to, že je to tohle mě velice nasralo, ale tak stává se, že ano. Jak bych řekl naše páčidlo, poučte se od našeho páčidla. A teď přichází ta zábavná část, ve které my si vezmeme tady tuto krásnou krabičku a půjdeme se podívat do jiné části naší dílny, ve které se nachází pásová pila. Tak, jsme tady u pásové pily. Ona je teda na dřevo udělaná, no, ale já myslím, že papír tomu nějak neuškodí, takže doufám, že to nebude dělat moc velký bordel na videu. Ukázat v krabičce. Začít toho ven ramec. Jo. Je to tupé jak svině, ale tak stává se. To je všechno, co to udělalo, prosím pěkně. Takže vzdejte ho od naší dílně, protože tam má ty nejtupější nástroje ze všech. Pojďme to zkusit prostě dát 2,5. Tohle by jí šlo, ty vole. Dívaj se. Plně 2,5. Takže tohle si tady necháme. Když tak uděláme ještě nějaký YouTube short, kde to rozhodneme úplně na hovna. Ale já myslím, že tady můžeme naši sekci s pásovou pilou ukončit. Že tady máme bonusové kolo. Ano. Někdo to rád lupka po velkých, někdo to rád lupka po jednom. No a už to nikoho nezajímá, takže já vám děkuji, že jste se dívali na tohle video. Určitě zanechte like, nějaký pěkný komentář. A uvidíme se zase v příštím videu.